Tento mobilní telefon nám poskytla společnost Mobile City. Dobrý den, vítejte u další recenze. Dneska jsme si představili Samsung Galaxy S4, což je bývalá vlajková loď Samsungu. Dneska v dnešním videu si ji podrobně představíme a řekneme, co má za výhody, co má zase za nevýhody, ale těch nevýhod zase není tolik, takže můžeme se do toho pustit. Rozměry telefonu jsou následovné: 136,6 mm na výšku, 69,8 mm na šířku a hloubka telefonu je krásných 7,9 mm. Díky tomu je telefon opravdu velice pěkný, tenký a čočka fotoaparátu nám jenom lehce vystupuje, což není zas tak hrozné. Což ovšem telefon má nejlepší ve své třídě, je rozhodně kapacita baterie, která je krásných 2600 mAh, což jen tak u některých telefonů nenajdeme. Máme zde velice krásnou paměť RAM, která je 2048 MB. Rozlišení displeje, které má velikost 5 palců, je následovné. Opravdu je to Full HD rozlišení. Displej podá velice krásné barvy, máme zde Super AMOLED displej. A díky tomu ty barvy jsou nejlepší ve své třídě. Rozhodně tento telefon doporučuji, pokud chcete mít krásný displej. Ale Android máme zde 4.4.2. Z dalších možností, co zde máme, veliká paměť telefonu, která má možnosti rozšíření o microSD karty. Máme zde také možnosti vybrat si paměť, jakou chceme. Například 16 GB máme na tomto telefonu, ale možností je víc. Telefon má procesor, který má 4 jádra a jeho takt je 1,9 GHz, takže máme skoro 2 GHz na každé jádro. A to se opravdu vyplatí ohledně výkonu a máme zde také stanutý benchmark, který nám dá přesné skóre tohoto telefonu a je to 31 000 a to je vlastně je to jedno z největších skóre, které můžeme dosáhnout. Koukneme se na tělo telefonu. Na této straně máme vypínací zapínací tlačítko, opět trošičku vystoupila, aby jsme ho v noci mohli dobře nahmatat. Nahoře je potom port a 3,5 mm jack. Na levé straně potom máme regulaci hlasitosti a ve spodu máme mikrofon a micro USB konektor. Zadní strana nabídne fotoaparát, který má rozlišení 13 megapixelů, takže máme zde těch klasických 8, kde se většinou používá, 13 LED dioda a ve spod máme reproduktor. Předek telefonu nabídne, jak jsem již říkal, displej, máme zde možnosti přední kamery, čidel a potom ještě rámečku pro reproduktor. Ve spod máme šipku zpět, kontextové menu a velké hardwareové tlačítko pro přechod do domu. Zamykací obrazovka opět nabídne čas, máme zde potom ještě takový slogan, možnosti jak odemknout a možnost fotoaparátu. Odemkneme si to a koukneme se rovnou do fotoaparátu. Tu můžeme vidět, že je zpracovaný následovně, je opravdu podobně jak na Samsung Galaxy S3, zde máme možnosti různých efektů, potom zde máme, teď jsem si to omylem vypnul, dáme potom možnost blesku a další možnosti nastavení ohledně videa. Telefon dokáže samozřejmě natáčet Full HD video, což je velice dobře. Koukneme se na menu, to vidíte, že je zpracované velice stejně jak Samsung Galaxy S3 Neo, který má stejný Android. Máme zde možnosti nabídek ikonek, můžete si je samozřejmě měnit. Koukneme se do nastavení tohoto telefonu, které máme zde. A můžeme vidět, že to ještě je klasické starší nastavení, není to jak u Samsung Galaxy A3. Koukneme se do možnosti o zařízení a dáme si, vidíte, verze Androidu 4.4.2, jak jsem říkal. Možná zde v budoucnu budou určitě aktualizace na Samsung Galaxy 5.0. Koukneme se na možnosti nastavení těchto ploch. Vidíte, zde máme nápovědu, chcete-li přidat položky, klepněte na displej a držte. Toto je první možnost, poté zde můžeme takto kontextovým jménem si nastavit, přidat aplikace a nástroje. Vidíte, podržte a máme to na této ploše. Můžete to jednoduše vytvořit složku s tím, anebo to odebrat z této plochy. Máme zde S-Voice, který je na všech Samsungích a klasickou aplikaci YouTube. Spustíme si třeba ji, aby jsme otestovali. Ale vidíte, zde není nainstalován, takže to ani spouštět nebudeme. A nejsou zde ani aktualizace. Spustíme si internetový prohlížeč, který je zde, klasický Androidový. Nemáme zde žádné připojení, vidíte, tak to si můžeme jednoduše přisunout tu horní lištu, díky tomu máme zase nějaké pixely navíc a prodloužení stránek je poté pohodlnější. Zapneme si internet, aby jsme si mohli vyzkoušet najít webovou adresu YouTube. Máme zde QWERTY klávesnici, proto
Tak, máme přejít na. Teď jsem tam napsal nějaké E, což jsem vůbec ne... nechtěl. Takže máme přejít na YouTube, vidíte. YouTube se nám načetlo velice rychle. Ty obrázky všechny v pořádku. Myslím si, že internetový prohlížeč i takto zastaralý a v podstatě nějak nadstavbově udělaný. Prostě úplně ten nejzákladnější dokáže pracovat na tomto telefonu velice dobře. Spustíme si ještě hru Asphalt 8, aby jsme viděli, že tato hra na tomto telefonu úplně v klidu jede. Zahrajeme si hru Asphalt 8, tak si vybereme možnost tratě, dáme Next a zahrajeme si tuto trať, kterou jsem si navolil. Telefon by neměl mít problém s touto hrou, zkoušeli jsme ji i na Samsungu Galaxy A3, který se může rovnat telefonu Samsungu Galaxy S3 Neo. A vidíte, ty všechny animace jsou úplně v pořádku. Takže už nám to začíná za jednu sekundu a už nám to začalo, vidíte, všechno v pořádku, asfalt se nám neseká. Takže telefon si zhodnotíme. Myslím si, že tohle je opravdu jedna z nejlepších telefonů, který můžete dostat. Za tu cenu, kterou se prodává, dostanete v podstatě všechno, co dnešní telefon potřebuje. Vysokou paměť RAM, jak rychlost telefonu, fotoaparát, který má velice pěkné rozlišení, Full HD videa. Konektory jsou zde přiměřené. Vzhled telefonu je také velice dobrý. A samotná paměť telefonu, která se začíná prodávat už na 8 GB a paměť baterie, která činí 2600 mAh, takže vydrží velice dobrá. Děkujeme za zhodnocení recenze, u nějaké další recenze, ahoj.